Podívejte se, já jsem takových profesorů hrál několik, takže pro mě to jaksi byla taková jaksi, no, role celkem neobtížná, ale tady to zase to souviselo s tím, že on se snaží tady samozřejmě chovat se korektně jako profesor, tak jak se profesor má chovat, ale přitom pomoci těm ohroženým žákům a vysvobodit je teda z té situace, jak jen mohl. No. Mm-hmm. Tak to mě samozřejmě, pro mě byla taková role sympatická. Krejčík dokázal, ty scény tady vycházejí tak jako fantasticky, řekl bych někdy i klidně a tak a to. Ale jenom si uvědomuji, jak než to začalo, tak ten Krejčík, jak prostě běsnil, tak rozumíte, jak to do těch, do všech, který prostě hustil. On byl dynamický, obrovský a tak dále. Takže mě to nebylo nesympatické.